6. Dneska tady zdravím tady u dalšího videa tady z Clash Royalka a dnešním úkolem tohohle videa je úplně jednoduchý. Musíme dát 3 kraunky, aby jsem si odemknul tady tu bednu prostě. Když se nám to povede, tak si dneska samozřejmě si mě tady odemkne další týr, což už bude 35, otevřem si tady legendu nějakou a dále budeme otvírat tady v gold passu v tadyto renku legendary truhlu, 5000 goldů, legendary token, giant truhlu a 5000 coinů. Rozhodl jsem se proto, protože před sezónou chvilku a bál bych se, že mě ty odměny jakože se vymazaly, tak si to ještě dneska rychle na videjko otevřeme a jo, já jsem se rozhodl, že jedna jedničku nechci, protože tam je malá šance, že ho dám na 3, proto jsem se rozhodl, že dáme tady Lumberjack Rush, což je tady prostě speciální event v party módu a tam už jsem dneska dal prostě strašně moc kraunek a věřím, že tomu dá, že tomu můžu dát i tady, prostě úkolem je, že se vám tady prostě budou spawnovat Lumberjacky. A samozřejmě musíte uchránit, vidíte, tady běží můj, tady běží soupeřův a musíte si prostě zničit už korunky, to je už normální. A prostě úkolem je, no, zničit ty taverky, že jo, a musí taky chránit ty a samozřejmě tady všechno pod ragem, že jo. Třeba teďka udělal blbost, že asi nechá tu skarm, aha, tak nenechá, ok. Já to ubráním tímhle. Koukejte, nechal mi Lumberjacka, vidíte? A to už je teďka easy, no. Prostě Lumberjack si tam sundal 2200 damage, jo. Teď se mi tady Lumberjack uchrání. Ne! Do kelu! Já jsem ho chtěl hodit sem. Já jsem tam... Do prčic. No Lumberjack to tam sice sundá skoro. Tíkenk už by to mohl dodělat. Ale ježiš, to byla chyba, dobrý. Vidíte, teď mu vyběhli tam a teď to bude tady Lumberjack na Lumberjacka. Já si to podpořím takhle a musíme je dát na 3, že jo, takže... Mini backup. Sakra, sakra, sakra. Ty vole, dobrý. Já nevím, co mám zahrát. 2 taverky, nice. No tak tady jsem to nemusel nechávat úplně, tady dáme G-gang. Protože takhle. Teď mě tu taverku asi sundá. Nice, nesundá. Princeska se tam postarala ještě. A Lumberjacky to nedávají. Tam ho nechám, tam toho. Hodím Ghosta. Sem hodím Magic Archera, který princesku už nezachráním. Co se dá dělat? Real Ghost to udělal. Já potřebuji na 3. Já si třeba tady klidně nechám zbourat tuhle taverku. Kelu, on se nenechá. Počkej, je to tady, je to tady. Yes! Víte, tady to je prostě easy mod. Si jsem zničil jednu taverku, to mi vůbec nevadí, já mám 3 kraunky, což znamená, že máme další tier a máme, teďka tady bude další, jakože skoro mega opening, protože já už ten opening tady nestíhám, který tady šetřím, ale bude v dalším pásu, jo, takže to jinak tady šetřím Magical Chestku, tady mám a teďka mě za 4 chesty mě padne Super Lighting a za 7 nebo 8 čestek mě padne Legendary, takže tady budu mít Magic, Super Lighting a Legendary a pak tady budu mít v questu ještě jednu Legendary, protože mám tady season, kde to je? Mám season reset na 4538, což je tady na tou Legendary a tady to ještě nějak potom dopušu. Takže jdeme na to, hoší. Ten týr jsem teda dal a screenshotnu si to. Jsem rád, že jsem to dal jako ten, to je můj poprvý, co jsem dal tenhle pás a... Yes! Yes! Princeska, hoši. Kámo, nice, tu jsem potřeboval. Děkuju, mám... Má to prostě 4 pokud, tady si už to nemůže strikovat. Mám tady ještě legendary truhlu. Pojď, já ti věřím. Screenshotnu. Lock, no. OK, ale ten trade, no. Nice, takže máme 2 legendy vlastně.
Nový, nice. 5000 coinů je mých. Legendary token. Krása. Giant truhla. Ty vole, nice. Kámo. Tak toho Knighta. Za toho jsem mega rád, protože já na Knighta asi budu hrát. A ještě 5000 goldů. Oh. Za mě krásný opening a mám vlastně konec pásu, což je taky dobrý celkem. A mám i tady už splněno. Dostal jsem dvě nové legendy, které si tady ještě můžu trénovat. Jinak můžete se zkoušet připojovat do našeho nového klanu CZSK Army, protože budeme postupně vyhazovat tady lidi, kteří nebudou aktivní, a postupně se budeme zvedat, jo? Jinak mám rýmu, jo? A tak si dáme ještě trade. Chci Lumberjacka a dám vám Loga Nightwitchku. To je dobrý trade, ne? Celkem za toho Loga. No a jinak tady hrajem Clan Wary a to, no, to je všechno, no. Protože já jsem tady vlastně jenom dneska chtěl dokončit ten pás. A jo, a ještě vám chci ukázat, že mám nový emote. Tím se chci celkem vychloubat. Mám tady tu peku. To když byl Black Friday, tak byla nějaká speciální oferka, že místo za 250 gemů, což stojí normální emote, stál 100 gemů, ale byla k němu ještě silver truhla, no tak to se, ta silver truhla jako nic moc, ale ten emote, takže, no to je všechno, takže já doufám, že se vám tady to veliko líbilo, pokud ano, tak tady můžete nechat like, pokud ne, tak tady můžete nechat like, odběr, zdělujeme s kamarády a u dalšího zdarec!